Takže muži z Makova, krásný čas, 28-18, sice to vypadalo, že nedotáhnou tam C-čka, ale podařilo se všechno. Krásná práce, to byla pohádka tady na té základně, ta práce, to skutečně šlapalo, jak mělo. Maština samozřejmě podle zvuku výkon nádherný, ale nebyl využit, protože chlapi z Makova si odtypli a odhadli to, že na dnešní počasí není dobré to tam zkrátka prát na plný CDS, jak se říká. Ale že je lepší ubrat a že ten vítr a ta viditelnost bude určitě lepší. Já jsem těm dalším napověděl trošku, který to nepostřehli. Takže muži z Makova, krásný čas, 28-18, skutečně předvedli nám krásnou práci, krásný útok.